Musíme získat tu židli. Prosím. Prosím. Jedna židle. Dva lidi. Nazdarik zdarek lidi, zdraví vás Raider a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska si zahrajeme židličkovanou. Pokud znáte židličkovanou, tak tam hoďte like, ať vím, a my půjdeme na to. Ok, tak jo, jsme tu, hraje song a jdeme na to. Já si myslím, že všichni určitě z vás znáte židličkovanou, aspoň ve školce nebo ve škole jste ji museli hrát. Já si to teda pamatuju a jako bavilo mě to. Vždycky jsem úplně byl u toho takový nervózní. Ha, rychle, dobrý. Dobrý. Určitě si to vyzkoušejte, je to super. A zabaví vás to určitě na aspoň na půl hodiny. Protože budete chtít určitě jeden z vás vyhrát. Což aspoň, já chci se aspoň umístit na nějakém dobrém místě, aspoň na třetím. Což nevím, jestli se povede hnedka poprvý. Hra je dobrá písnička. Jinak pokud vás zajímají názvy těch písniček, tak to máte nahoře tady. Mám to teďka, jezdím tu myší. Juju on the beat. Juju on the beat. To je prostě dobrý song. Oh, prosím, dobrý, ty kráso, já jsem, ono to je strašný. Protože vy si sednete a pokud držíte prostě buď V, S, A nebo D, tak vás to prostě z té židle sundá, pokud to držíte, když už sedíte. Takže to musíte hnedka pustit. Oh, rychle, prosím, jo, dobrý. Ty kráso. Kolik nás je? 2, 4, 6. Už jenom 6. To si děláte srandu. Počkej, 7 nás je a 6 židlí, takhle. Prosím, já nechci vypadnout, lidi. Prosím. Sedíme, Oh my god, nice. Jinak já jsem koukal, teďka já jsem chvilku čekal a tady ten týpek vyhrál, ten Octavian, už dvakrát za sebou. Protože jednou jsem tady čekal a jednou jsem to zkoušel a on dvakrát vyhrál. Takže uvidím, třeba vyhraje po třetí. Tak tohle bylo strašně těsný, to bylo strašně těsný. Oh my god. Jsme v top 5. Super. To už je pro mě úspěch. Prosím. Teďka to bude už vážně ochlup. Sedíme! Nice. Jsem v top 4. Můj úspěch. 3 židle. Jsme tu 4. Tak jo. Tady už asi vypadnu, ty kráso. Prosím. Prosím! Jo. Tak to, teď jsem rád, normálně fakt jsem rád, že jsem v top 3, protože to je můj největší úspěch, co se mi povedl. Protože předtím si to zkoušel, byl jsem nějaký 6. Super, tyjo, tak aspoň jsme v top 3. Se, jo. Lidi, tak tohle nechápu, what the fuck. Ona ho vyhodila z místa nějak. Já nevím, jestli se dá sednout nějak rychle, když na to kliknete. Asi ne, podle mě musíte normálně se k tomu jakoby dostat. Já fakt nevím. Už skončila písnička, co to bylo? Já jsem jí pustil. Fajn lidi. Byli jsme druhý. Hraje Taylor Swift. Oh my god. Viděli jste to, já jsem jí pustil, já jsem se tam sedl a pustil jsem jí. Jak jsem držel, jak jsem vám říkal o tom, že nesmíte držet ty klávesy, tak já jsem to držel a prostě jsem slezl a dal jsem jí jako první místo. Ale tak nevadí, skončili jsme druhý. Hraje nám dobrá písnička. That's what people say. Jo, ne, já než nebudu zpívat, lidi. Ale nutí mě to. Ona mě vy... Jak mě mohla vyhodit, lidi, já to nechápu. Ona mě vyhodila z místa, se mi nedržel teďka. Ta Jolanda je nějaká divná. Každopádně dáme si písničku na hlas.
A, sorry. Jo, jsem si připravil dance. Shut up, please, chudák, oni mě vyhodili úplně. To je super. Vždycky, když takhle vypadneme, tak vám budu dát písničky nahlas, aspoň z toho něco máte, prostě, aspoň si můžete zatrsat u toho. Tak dáme to zase potichu. A jdem na to. Je nás 7. Fajn. Proč nehraje žádná hudba? Jo, a, jak to? Lidi, to je nějaký fakt divný, oni nás prostě můžou vyhodit. Jak to? Jak to funguje, sakra? No, už začíná hudba. Tady tu písničku neznám. Nějaký style, Taylor Swift. Ne, jak to? Jak to, že mě vyhodili? Já to nechápu. Lidi, pokud to budete hrát a zjistíte to, tak mi to napište, protože já nevím, jak se vyhazuje. Já jsem mě sednu, ať mě vyhodí. Soustředím se. Oh, sedíme. Juhu, Jolanda je pryč. Předtím jsem jí nechal první místo a teď vypadla už pátá. Možná asi tady ty písničky budou i copyrightovaný podle mě, takže video nebude speněžené. Oh my god. Pro mě to není žádný problém, mě to nevadí. Aspoň si zahrám židličkovanou. Oh, ne! Zase jsme v top trojce, takže super. Ale předtím nás bylo víc, úplně ze začátku jsme začínali asi v 10. Nebo já nevím, kolik nás přesně bylo. Myslím úplně tu první hru. Tak, dvě židle. Třeba můžeme být aspoň zase druhý, co? Prosím. Sedíme. OK. Jsme zase druhý lidi. Zase na druhém místě. Neříkejte mi, že budeme dvakrát na druhém místě. Musíme získat tu židli. Prosím. Prosím. Jedna židle. Dva lidi. Sedím. Jo. Yes. Máme to lidi, máme to, OK, super. Jo, písnička od Drakea. Tu vůbec neznám, tu písničku. Ale skončili jsme první, takže super. Sedíme. Wow. Tak jo, tam se připojil nějaký týpek. Co to má, on má nějakýho ptáka, ne, on má nějakou ruku, aha. Tady tu písničku vůbec neznám, ale. No možná později, že bych ji nějak poznal. Protože ono můžete třeba písničku jenom slyšet, že jo, třeba někde. Ale celou ji neznáte. Takže jsem ji třeba někde mohl zaslechnout v rádiu, nebo někde. Ale podle mě ji neznám. Oh! Byl jsem vyhozen tady tou kostkatou ženskou, co má Adidas a na kšiltovce má napsáno chill. Takže OK, budu v chillu. Ta Jolanda napsala noob. Doufám, že to nebylo na mě. Prosím. Oh! Jo! Jak to, že ta Jolanda umí nějak vyhazovat? Ona mě prostě asi vystřelí prsama, nebo já fakt nevím. Jak to? To se mě udusil. OK lidi, omlouvám se, musím se mě napít. A mě vyhodila, mě to mě zaskočilo, ta Jolanda umí vyhazovat. OK, co je tady ten banán? Aha, to je nějaký slow. OK, no.
Takže pokud si budete chtít koupit tady nějaký výhody, tak můžete. Není to zase tak drahý. A můžete tady kupovat i songy, koukám. Vyhrála Jolanda. To není, proč říkám Jolanda, když tam má John Dale? Já jsem myslel, že tam je napsáno Jolanda. Proč je zase ta sama písnička, mohli dát jinou? Proč se tady nadávají? Ty můžete vidět v chatu, já jsem ho schválně nechal otevřený. A je víc lidí tady, koukám teďka. Tak sedíme. Nikdo nás překvapivě teďka nevyhodil. Tak. Kolik nás vůbec je? To jsem ani nespočítal teďka. 2, 4, 6, 8, 9, 9. Proč sedí už? What the fuck? Nějaký bug? Ona sedí prostě. Lol. Ona už seděla. Dobrý bug, chudák týpek. Proč Anna Stopeka Anna? Tady není žádná Anna, ne? Jo, tamhle. Vyhodili mě! Dobrý. Tady to je fakt divný lidi, já potřebuji na to přijít, jak se vyhazuje. Musí se mě být vyhazovač. Tak. Kolik je židlí? 2, 4, 6, 7? Jo. A zase sedí! Co to sakra je? On existuje nějaký bug. Protože teďka se tam bugnula další holka. A seděla prostě na ty židli. Už jakoby když jsme tady jezdili okolo. Lol. Prosím! Mám místo. Tady ty holky, jak jsou tlustý, jako neříkám, že jsou tlustý, jo, ani nemám nic proti tlustým, ale jsou taky prostě, chápete, kostičkovaný, hranatý. Tak úplně vám zaberou místo tím tělem prostě. A ještě do toho jsou tady tři takový. Já se bojím teďka, že se neumístím, jsem mezi holkama, prostě kluk mezi pěti holkama. OK, no. Oh. Sedíme! OK. Super, koho jsme vyhodili? Ani nevím, jak se jmenovala. Tak. Pro mě už je úspěch, že jsme skončili na druhém místě a na prvním, takže úplně super. Proč jsem... Sedni si! Co? Jak to? Já jsem seděl! Mně nejdřív se nešlo sednout, pak si sednu a najednou mě vyhodí. Co to bylo? Fajn. Dáme ještě jednu hru, lidi. Začínám se nervovat u toho, jak mě vyhazujou, prostě. Ladies. Dík, že tam jste všichni ladies. Mě vyhazujete prsama, prostě. Uvidíme, kdo vyhraje. Komu fandíte, lidi? Komu fandíte? Napište do komentářů. Nějaké popište. Šedivá, Adidasová, anebo Jolanda. Napište, komu fandíte. Vypadla Jolanda, takže pokud jste vsadili na Jolandu, smůla a buď vyhraje fialová, nebo bílá. Tak tady všichni sledujou, ne? Týpek, který má liže na zádech. A vyhrála Adidasová. Kdo jste si vsadil na Adidasovou? Vyhráli jste. Já jsem se radši nevsázel, protože bych prohrál. To teďka nás tady docela dost. A je dobrý song. Takže nice. Proč stojí ten... On se nehejbe vůbec. Sedíme. Proč ty si nesedají jako? Kámo, máš tady židli. On má asi nějaký lagy. Prostě tam stále nic nedělal. Joho. Já fakt nebudu radši zpívat. To nechtějte. Oh, nějak jsme jí, what the fuck zase. Nevím, jak to prostě tady funguje. Nějak jsme tu týpku vyhodili a ona si sedla vedle. Proč sedí? Vidíte to? Ona zase sedí. Ta fialová. Next to you. Oh yeah. Sedni. Sedni. To je jak na psa. Sedni. Tak.
Se ani nechce mluvit do těch písniček. Super, teď jsme to měli easy. Jsme byli hnedka u toho. Tady ta řeč, co to je sakra za řeč? Sami bug pula, what the fuck. Zase jsme tu holky, ne, je tam jeden kluk. A vypadla Adidas, ne? Jo, vypadla jedna Adidasová, tady to je, tady to nemá na sobě chill, tam máme devítka, takže to je ta jiná. Dobrej song. Sedej. Woo. Oh, a teď jsme zase, já jsem zase mezi holkama. Zase jsem mezi holkama. Já vypadnu prostě, ty holky tady budou zase ve třech. Ladies prostě. Mě vyhodí prsama. Ale fakt dobrej song jako. Oh, ona mě vyhodila prostě. Ale jsme v top trojce a byli jsme mezi holkama, takže super. Oni mě vyhodí podle mě tady ty dvě. Oni mají na to tělo. Oh, já to říkal, jak to funguje? Bože. Doposlechnem si song. Podíváme se na vítěze. Ha, vyhrála bílá. Každopádně, tohle to bude všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, to určitě nezapomeňte zanechat like. Jsem rád, že jsme skončili aspoň jednou na prvním místě a jednou na druhým. Já ještě tady budu hrát už mimo kameru, takže se mějte a u dalšího videa čus.